hvězdou Islandu a má několik titulů a je tam opravdu brána za tu jednu z nejlepších hráček v zemi a vlastně právě tam je to... Pozor, bohužel krásně se tam do toho položila Kristian Zdotyrová a první taková nebezpečná akce Islandianek a hned míč se zatřepotal v šibenici. No. Tak zatímco Češky svoji šanci nevyužili, tak Islandianky první centr a hned je z toho gól. Bohužel tohle přesně má i ten A tým Islandu, kdy oni prostě využijou každou situaci, když dostanou ve vápně prostor a jsou hrozně efektivní a tady bohužel špatné vystoupení a krásný centr a byla sama na zadní tyči, což my nemůžeme jim dávat takovýhle prostor. Byla to Mardar Zdotyrová, která... Ale dobře, Obadalová se vrátila a předskočila soupeřku. Barda Dotyrová zase z levé strany, ale ty centry zatím nemají kvalitu. Bohužel míč se odráží k Svej Dotyrové. Teď je to velký závar, pod kterým... To jsem si říct, že chytla další gól, protože tam se to poodráželo, bylo to velmi těžké pro ní a ona se tam skvěle nohama ještě dostala do protipohybu, opravdu skvělý zákrok. A to je ještě ta předešlá situace, kdy ten míč prošel pod nohou Bárkové. Na tenhle standardní situaci a odvrátit jí a pak má ještě 5 minut, tak do konce základní hrací doby. Takový signál a krásně sehraný, Island vede 2-0, tak to byla právě parádní akce, kterou zakončila Emilia Oskarsdottirová. Bohužel skvěle to zakončila k tyči z jedničky, prudká rána, opravdu skvělá akce. Ne, tak očividně to ne, tak to byla... Těch blondýnek je tam hodně presu islandského celku, tak centrovala kapitánka Heiders Dotyrová a střílela opravdu z jedenáctkou Maria Jorums Dotyrová. S takovým half-volejem, kdy jí to opravdu sedlo parádně. Trčková jí nechala metřík a Vanessa Jilková tady opravdu takové. A teď tam nešťastně ještě srazila jednu Islandianku, rozhodčí nechává ještě doběhnout asi poslední akci a končí tenhle zápas, ve kterém Island poráží na Euro 19 Česko 2-0. Naše mi líto Vanessy Jilkové, protože ani jeden gol bohužel nemohla